přátelé, vítám vás u nové epizody Grgurianské socialistické republiky. Jak můžete vidět, Grgurianská republika je, co se týče rozlohy, no, dost možná největší, nebo v nejhorším druhá největší republika, nebo obecně státní útvar v našem okolí. Naše expanze bohužel vyvolala poněkud problematickou reakci a i naši staří spojenci se nás teď poněkud obávají. Ale to nevadí, protože my přeci jen ještě určitě budeme mít kam expandovat. Alespoň tak nějak plus minus. No. Dobrá, pokračujme. Vědecká loď Grgur by mohla konečně prozkoumat tenhle systém. Aha. Tam jsou obě. Jako fakt. No zjevně, tak jo. Dobře, takže Grgur prozkoumá systém Yon a náš kapitán Cizinec prozkoumá Bintu. Tak jo. No a uvidíme, jak to půjde. Jinak omlouvám se, že je teď trošičku méně videí. Pokusím se příští týden zase nějaká přidat, ale upřímně řečeno teď nestíhám, protože mě čeká hned několik státnic naráz. Myslím si, že 2. června, takže se teď přednostně učím. Na jedno video si dneska čas najdu, ale asi nečekejte o víkendu další. Potom v týdnu určitě budu pokračovat, ale jak říkám, čekejte trošičku snížený příjem videí. Mimochodem, kdybyste chtěli, abych Stellaris proložil nějakou hrou, dejte vědět v komentářích. Může to být i něco nového, co jsem zatím pořádně ani nehrál. Když to budu mít, nebo to bude někde levně ve slevě, tak se na to velice rád podívám. Budu se těšit na vaše návrhy. Tak. Nicméně, jak jsme si řekli už minule, tak vůči Itralanům necítíme žádnou zášť. Jsou teď součástí naší společnosti. No a v podstatě asi jediné, co pro ně chceme, je jejich vlastní dobro. No a to znamená, že jim chceme zajistit pokud možno co nejlepší pracovní podmínky. Ideálně, aby pracovali pořád, pokud možno co nejlépe. No a aby se nemuseli zabývat takovými věcmi, jako třeba volbami nebo shromažďováním a podobně. To je jen bude odvádět od jejich dobré práce ve jménu lidu. Tak, nádhera. Jak to vypadá na domovském světě Itraliánů? No docela dobře, troufnu si říct. No jo, to je nádhera. Tak, Grgurie je víceméně plně vylepšená v tuhle chvíli. Na Bjorny jsme v pořádku, Bjornie nám neroste, v skutku ne. Počkáme do konce měsíce. No fakt, že ne, to máme tak málo jídla, to je blbost. No nevadí, až budeme moc, tak odstraníme tohle, uděláme tam lepší farmu a bude to. Nebo bychom mohli vylepšit, jo, to asi bude nejlepší, když vylepšíme naše správní centrum. Chce to jenom 350 minerálů, to si teď zrovna můžeme dovolit. Jak jsme na tom na šneku? Zatím dobře. Co na ladule? Zatím taky, no a tady to nemusíme teď řešit. Tak. Dobrá, takže budeme chvíli šetřit minerály a postavíme na Bjorny správní centrum. To by trošku mohlo pomoct. A anomálie na penostě 3, to znamená tady. Na to vyzkoumáme. Tak. Už jenom pár minerálů. A výbroň výzkum. Modulace pole, budeme moct skladovat víc energie, lepší elektrárny. To se mi... Nový pohon, to se mi líbí. Ale vyzkoumáme laser. Ať máme taky trošičku něco nového z hlediska zbraní. Tak. Cože? Kolize? Kde? Aha, jasně. Ta planeta kdysi prodělala kolizi s asteroidem, rozumím. To není zas tak zvláštní. Tak, výborně, víc vlivu, to se nám bude hodit. Takže dáme vyzkoumat.
Jo, galaktická, ale jo, galaktická administrativa. Je to drahá technologie, ale Grigoriánská republika musí být především společensky pokroková. Jinak nemá cenu, aby existovala. Tak. Jo. Koukám, že cizinec tady doskoumal, tak ho pošlem třeba sem, třeba už tam nebudou nepřátelé, kdo ví. Jo, na Bjorny dáme teda udělat lepší správní středisko. Nový kontakt. Alvotarské spojené státy. Jo, Alvotarské spojené státy, ty vypadají, pane bože. Radši ani nebudu říkat jako co. Dobře. No, nenecháme se rozhodně držet zpátky, podíváme se, ježmarad, další lidi. Evandarská republika. Mravenečníci? No fajn. Tak jo, takže co naši nováčci? Alvotarské spojené státy. Kolektivisté? Spiritualisté. No, nebudeme si rozumět zas tak moc. Evandary jsme taky potkali. Kolektivisté, materialisté, spiritualisté. No. To jsou otrokáři, to ne. Otroctví rozhodně a v žádném případě Grigoriánská republika neschvaluje. Odmítá ho s velkým nasazením a nenávistí vůči celé instituci. Grigoriánská republika schvaluje jen jednu věc a to jsou samozřejmě věci jako třeba právo na práci, které Itralanům v žádném případě neupíráme, naopak jim ho s velkou snahou a vervou zajišťujeme. Tak, výborně. Podívejte, nový Itralan hnedka potřebuje právo na práci, hotovo, postavíme mu i důl, aby se mu pracovalo lépe a radost. Nevím, co lidi mají proti Grigoriánské socialistické republice. Nevím, jak bychom se mohli k vlastním lidem chovat lépe, než se chováme. Tak, podívejte, tenhle potřebuje důl a hned ho má. Tak jo, vylepšíme nějakou budovu na Grigorii. Pravděpodobně zatím elektrárny trošku, i když máme teda energie dost, jako to se musí říct. Vylepšíme laboratoř, dobře. A potřebujeme biolaboratoř tady, tady potřebujeme elektrárnu a můžeme čekat. Tak, jo. Běž prozkoumat třeba jejich domovský systém. Cizince pošleme, kam ho pošlem. No tady to určitě nebude bezpečný, třeba sem. Tady nemáme úplně jistotu, krystalická entita. Uvidíme, jestli odjela. Hned to uvidíme. Teda hned, jak se cizinec uráčí přijet. Možná to tu vyčistíme, co vy na to. Doděláme flotilu na maximum, což je teďka nastaveno, a potom pojedeme trošičku vyčistit tyhle země, aby jsme tam mohli bezpečně zkoumat. Tak, vyplatila by se nám někde ještě stanice, aby jsme rozšířili svůj vliv, no nevím. Možná tady, jako tady jsou tři energie, tři minerály, nějaká věda, spíš tady. Potom. Jo, výzkum, ano, prosím. Nebo jde to už, nejde to, uvidíme. Tak, zdá se, že na Bjorny je hotový centrum, takže vylepšíme všechny budovy. Tak. Oh yeah. Super. No a uvidíme. Signál z plynného obra. No to pak dáme určitě vyšetřit. Uvidíme, jak to dopadne. Tenhle systém, jo, je prozkoumaný určitě, jasně. A tenhle možná není. Nevadí, pak tam pošlem vědce. Teď radši dáme někde stavět těžební stanici, mohli bychom třeba tady. To se mi líbí, Penosta 3. Yes. Tak, kde máme, Tady je hotovo, tak půjdeme třeba. Zkusíme to tady. Naše flotila je stejně už na plném stavu, no není na plném stavu, ale dobře. Jdeme na to. Tak, jdeme čistit. Čištění je důležité. Ne, že bychom něco měli proti domorodému životu, ale máme něco proti domorodému životu. Tak, tady postavíme novou laboratoř.
protože laboratoří, jak možná víte, není nikdy dost. A když jsme v tom, mohli bychom zkusit jednu věc, a to... Aha, ano. A to tohle, aby jsme taky měli na... Když moment, oni jsou, to asi nemá cenu dělat, co? Ale jo, zkusíme to. Aha, neskusíme. Potřebujeme planetární administraci. Chci přesídlit pár Iteralanů k nám, aby se s námi trošku lépe seznámili a zjistili, že jsme vlastně strašně hodný houby. Tak, co tady? Co to je? Jo, entity. No nic, jdeme na to. Tak jo. Admirále, to vlásku, jedeme. Jo, vědeckou loď dáme někam jinam. Jo, nedáme, my vlastně čekáme, až se to tady vyčistí pořádně. Jasně. Ano, gregoriánská flotila. Už je tady. Podívejte se na to, už střídíme rakety, lasery, všechno, co nás napadne. Tyjo, nějak to vyhráváme. Wow. No, pár lodí je poškozeno, ale jen velmi lehce. Takže jedeme dál. Vědeckou loď pošleme rovnou sem. Aha, tady už je asi prozkoumáno v tom případě. Ne, moment. Jasně, že není. Tak. Tak, co nás čeká tady? Pohodička. Tak. Teda, musím říct, admirál Tovlásek nabírá spoustu zkušeností. Wow, tyhle se ku podivu držejí docela dost. Myslím, že jsme ztratili jednu korvetu, určitě. No. Co na to říct, když se kácí les, létají třísky? Nebo v tomhle případě létají krystaly? Ach jo. Ach jo. Chudák korveta. Tak, tenhle systém mě zajímá. Ten potřebujeme především prozkoumat. A v ideálním případě taky... Oh, tady je energie. Wow, škoda, že to je v sektoru. No, oni si to nějak natěžejí. Tak, co můžeme dělat dál? Můžeme tady udělat administrativní centrum? Můžeme, výborně. Nová technologie, no, lepší přístavy, dáme si lepší motory, to se přeci jen bude určitě hodit. Tak, na co jsme tu narazili? Pohodička. Starobylé sondy, no tak ty rozsekáme, nemají být starobylé, kdyby nebyly starobylé, tak určitě jsou v pohodě. Tak, mají být podle nejnovějšího designu. Zdá se, že naše výzkumná loď Grgura už se blíží. A bitva nám tu začala, ale to bude rychlé, počítám, no jo. To je jak nic. I když teda ztratili jsme dvě korvety ve válkách. No nicméně, můžeme je nějak vylepšit? To je hlavní otázka, co bychom si teď měli klást. No, tuhle ani ne. No ale jo, štíty. Můžeme přidat štíty, což je super. Takže, omat a vap. Třída je vylepšená, ještě pavlka vylepšíme a pak dáme asi upgrade. Tak, no jo, máme lepší lasery, přidáme jednu věc na sestřelování raket místo laseru a přidáme druhý laser, tak. Jinak dobré, přidáme štíty, samozřejmě. Aha, no a je to nádhera, s pavlkem jsem velmi spokojen. Tak, lodě. Jeďte se, 640 je na minerálu na upgrade, no dobře, to nevadí, to zvládnem. Tak, vědecká loď, ať to tady prozkoumá, tady mě to, anomálie. A nová technologie, teda, pane bože, nějak moc nic nestíhám. Tak, Global Energy Management, jo, to chceme víc místa na energii, protože za chvilku nám dojde. Jako energie máme dost, o tom není pochyb, přemýšlím, jestli tady tu stanici uděláme hned. No možná jo, tohle se prostě zaplatí a vliv na to máme, tak asi není co řešit. Frontier Outpost, jo, musí to být prozkoumané. Což bude za chvilku. Počítám. Oh. Zdá se, že planeta, co jsme měli za plynného obra, ve skutečnosti nebyla plynný obr, ale měla krásné pevné jádro. No fajn, to nám teda za stolik nepomůže, ale budeme dál upgradeovat. To teď docela potřebujeme. Co tady bude za laboratoř? Inženýrská. Tady dáme
tohle. Tady dáme elektrárnu a to je asi všechno. Zatím. Jo, určitě. Nicméně, po velké přestavbě na Grgury se ještě podíváme do kolonií, jestli nám tam něco neschází. Tady by mohla být určitě elektrárna. O tom žádná. Tak, na Šneku potřebujeme taky jednu elektrárnu, taky uděláme. A dalším cílem bude znovu dohnat naši flotilu na maximální velikost. Jo, tady bych hlavně potom už měl udělat taky administrativní centrum. No dobře, to počká chvilku. Na Ladule jsme skoro i v pohodě. Tady asi nebudeme dělat jídlo, budeme tu dělat minerály. No i když. Ale jo. Tak, a tady jsme víceméně v pohodě, uděláme tady laboratoř. Za chvilku. Science Lab. Oh yeah. Jen tak, kdybyste se ptali, já samozřejmě rozumím, že když s otročím vědce, tak toho moc nevymyslej. Ale o to nejde, jde o to, aby skutečně měli jistou svoji práci, aby se o ní nemuseli bát, aby neměli nějaké zbytečné problémy a existenční strachy. Rozumíte, to je v zájmu naší lidskosti. Jo. A našetříme se na ten upgrade konečně. Tak. To jsem možná měl dělat hned. Nevadí, upgrade chvíli počká. Jak jsou na tom naše vztahy s Kemplary? Dejme tomu. Žádná aliance tam asi nehrozí. No jistě, že ne. Co? Reteliané? Jistě, že ne. No bojej se nás, no já to chápu. Konec konců. Přeci jen ne každý je připraven na vznik Lidové republiky. Tak, zkusím jim dát energii. Dobře, nemají zájem, tak ne. Jo, další technologie. Inženýrský, ne, jdeme na obranné platformy. To by se nám mohlo v budoucnu trošku i hodit. Tak, lodím dáme příkaz, ať se vylepšujou. Takže jakmile budou minerály, tak se na to lodě vrhnou. Naše vědecké jsou super. Tady jsme možná už i byli. Jo, to je dobrý, ta stanice se vyplatí nakonec. Jo, co bychom vyzkoumali teď? Co tady? Tak, stanice je hotová, no tak rovnou nedáme nic, čekáme na upgrade, zapomněl bych na to a je to. A je to. Tak, lodě už se nám upgradujou na nejnovější model, což je samozřejmě super. Rovnou tam pak necháme udělat nějakých 5 dalších lodí, ať máme teda všechno připravené. Kde? Co se tady stalo? Já jsem to uložil jako nový design. Jo. Jo. Tak to ne, to jsme nechtěli. Jak to sakra smažu? Jo, tady, jasně. Dobrý, tohle je jediný design, co nás zajímá. Doufám, že ty lodi se upgradujou správně. Ale myslím si, že jo. Myslím, že by měli snad. Doufám, možná. Jo, základní bojové role, to se nám bude hodit. Aha. A jdeme na 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Nádhera. Hezky se upgradeujte. Aha, research, jistě. Tak co? Hotovo? No nic. Tak se mrknem sem. Tak, naše konstrukční loď se zrovna docela nudí. Tak využijeme našeho nově nabitého bohatství. Uvidíme. A necháme tady postavit pokud možno všechny možné stanice. Jo, aha, ta energie je na měsíci, no jasně. To dává smysl. Wow, podívejte se na novou Grguriánskou flotilu a její štíty. Nádhera. Tak, těžení Orillia. Tak jo, proč ne? Ne, že bych věděl, co Orillium je, ale tak od toho máme vědce, aby nám to pokud možno brzy vysvětlili. Tak, můžeme na Grgurii něco vylepšovat? Ne. Můžeme něco stavět na Bjornii? Nutně nemusíme, ale můžeme vylepšovat. Což asi uděláme. Co na Šneku?
Můžeme rozhodně postavit novou věc, asi ideálně doly. Aha, aha, bebebě, dobrý. Co na ladule? Jo, tady uděláme taky důl. Co tady? Jasně, můžeme vylepšovat, když už máme administrativní centrum. Což je fajn. To je tak zbytečný. Tak. Dobrý. Aha, vědecké lodě máme. Koukám. Tady, dobře. Druhou máme. Tady. Zkusíme prozkoumat. Třeba tenhle systém. To by bylo super tady udělat planetu, no ale... To bychom museli mít další stanici. Víte co? Tak tu další stanici příště mít budeme. Já se s vámi loučím, uvidíme se u další epizody, neslibuji vám, kdy bude. Počítal bych, že tak ve středu. Připravte se na středu. Pak bych řekl, že bych mohl stihnout i čtvrtek, pátek a pak zase asi bude na chvíli výpadek. Po 2. červnu si myslím, že se věci vrátí tak nějak do pořádku. Nezapomeňte navrhnout nějaké hry, co si myslíte, že by bylo fajn, kdybych si zahrál a proložil jimi Stellaris. Budu se na vás těšit. Naschledanou.